Není to poprvé a snad ani naposled. Znovu se scházíme u prostřeného stolu. Je čas se zastavit a ohlédnout se zpět. Být rádi, že jsme u něj zase spolu. Za těch pár měsíců jsme mnohé prožili. Stejně jak v přírodě slunce vždy nehřeje, též i my jsme se před chladem světa do kouta choulili. Však hřála nás víra, láska a naděje. Tu víru s nadějí čerpat chceme z Kristových zbodených dlaní. Když k němu s pokorou v srdci jdeme, on se k nám s láskou sklání. Další rok končí, brzy začne nový. Je dobře, že v něm nebudeme sami. Co nás v něm čeká? Jaký bude? Kdo ví? Však jedno víme. Ježíš bude s námi.